Gymnázium a střední odborná škola v Novém Jičíně uvádí digitální učební materiál v rámci projektu Zvyšování názornosti ve výuce, který je financován z prostředků Evropské unie, Evropského strukturálního fondu a Ministerstva školství České republiky. Digitální učební materiál KO115, který navazuje na digitální učební materiál KO106, se věnuje separačním metodám, konkrétně přípravě směsí, filtraci, dekantaci a analýze sraženiny v laboratorních podmínkách. Úkolem této laboratorní práce bylo především pochopit, co je to směs. Oddělit pojmy, jako je chemicky čistá látka, emulze, suspenze, pěna, také pochopit, co je rozhraní fází. Především se žáci naučili směsi vytvářet, pochopili, jakým způsobem dochází k rozpouštění látky, kdy je látka nerozpustná, proč vzniká pěna, za jakých okolností vzniká. Také mohli sledovat chování různých látek. Proto, aby více na videozáznamu či fotografiích zvýraznili změny a výsledná skupenství, tak obarvili některé vzorky pomocí přírodních barviv či obyčejných potravinářských barviv. Žáci se snažili zachytit řadu detailů, ke kterým docházelo při reakci železa s kyselinou chlorovodíkovou. Konkrétně se jednalo o velmi zředěnou kyselinou chlorovodíkovou a směs železa a této kyseliny zahřívali pomocí kahanu. Zachytili nejenom celý průběh, ale především vývoj vodíku a změny, ke kterým docházelo při následné reakci s amoniakem a peroxidem vodíku. Díky videozáznamu a ostrých fotografií bylo možné nejenom analyzovat barevné změny, ale především vznik sraženin, které byly, dá se říct, výsledkem experimentování v rámci jedné z laboratorních úloh. Když žáci zvládli přípravu směsí, bylo možné přistoupit k jednotlivým separačním metodám. Tohle to je například ukázka dekantace, kdy po 60 minutách došlo k usazování kousků uhlí. Zde naopak se snažili o rozdělení oleje a obarvené vody pomocí dělící nálevky. Horkou vodu si většinou připravovali pomocí varné konvice. Ovšem stěžejní část laboratorní práce byla zaměřena na filtraci, a to pomocí různých druhů filtrů. Od obyčejného papírového filtru přes kombinaci papírového filtru a gázy, vaty, štěrku, kamenů, písku a to především v kombinacích a s různými látkami. Většinou se snažili o srovnání původní látky a filtrátu, také o zachycení toho, jak vypadal materiál, který umožnil filtraci. A především jejich úkolem bylo srovnat čistotu výsledného filtrátu. Součástí laboratorní práce bylo také doprovodit laboratorní pokusy určitým příběhem. Po celou dobu bylo prováděno natáčení a fotografování díky techniky, která byla zakoupena z prostředků, které se vázaly přímo na realizovaný projekt. Během natáčení žáci zachytili svůj laboratorní den, ukázali, jak připravovali jednotlivé směsi, co bylo výsledkem této přípravy a měli tak videomateriál pro výsledné video, které představili svým spolužákům. Díky obarvení pomocí potravinářského barviva jsou velmi hezky vidět především rozhraní mezi jednotlivými fázemi. Ať už jde o fáze nemísitelných kapalin nebo o fáze kapaliny a pěny. Ve všech těchto případech je obarvení mimořádně vhodné, abychom mohli popisovat rozhraní.
Během natáčení chemické reakce železa se zředěnou kyselinou chlorovodíkovou je možné vysvětlit ve výsledném videu, proč k danému ději dochází, jaké jsou produkty této reakce, proč vidíme případné barevné změny, jak je intenzivní vývoj vznikajícího vodíku. Také může být video doprovázeno důkazem tohoto vodíku formou štěknutí. Výsledný produkt, který vznikne po reakci peroxidu vodíku a amoniaku, může být zachycen, jak právě vidíme, v reálné časové stopě. Následně vidíme barevné změny, které můžeme pro hezký detail i vyfotografovat a video následně doprovodit nejenom průběhem, ale i fotografií. Po protřepání celé směsi pak pozorujeme vznik sraženiny. Zde vidíme původní sraženinu a následně se podíváme na sraženinu po protřepání, což bylo úkolem laboratorní práce. Celý proces filtrace měl být zachycen od počáteční přípravy směsi. Tady nejdříve jsme vyšli z krystalů, z kalice modré. Tyto krystaly jsme velmi jemně rozetřeli a rozpustili ve vodě. Tak jsme připravili směs, která měla být homogenní. Samozřejmě, pokud jsme nechali volně roztok stát, tak po chvíli došlo k usazování, tedy směs byla heterogenní a mohli jsme provést první dekantaci, kdy je patrné již na tomto záznamu změna barvy. Po dekantaci jsme dekantovaný vzorek využili k další filtraci, abychom ještě více vyčistili danou látku. Následně došlo ke srovnání dekantovaného vzorku a filtrovaného vzorku, kde byla patrná zvýšená čistota. Abychom měli srovnání, tak dalším vzorkem byla voda obarvená potravinářským barvivem, kde, jak je vidět, nedošlo k zachycení částic na jednotlivých pórech a voda zůstala dále obarvená. Právě úkolem pro žáky bylo, aby vyzkoušeli různé typy barviv, zároveň různé typy filtračních materiálů a porovnali mezi sebou výsledné filtráty co do čistoty, ale také i rychlost filtrace. Další částí laboratorní práce bylo slévání dvou homogenních kapalin, kdy výsledkem slití těchto kapalin byla sraženina, tedy nehomogenní roztok, a úkolem bylo tento nehomogenní roztok následně filtrovat. Ve videu měli žáci popsat, k jaké sraženině došlo, proč vznikla, a popsat vůbec vzájemné srážení iontů. Zde již vidíme průběh filtrace a výsledkem byla čirá kapalina, což je vidět v dalším videozáznamu, kde ve stonku vidíme už jen čistou vodu. Během celého laboratorního putování žáci užívali veškerou digitální techniku zakoupenou v rámci projektu, tak, aby byl záznam celé laboratorní práce věrohodný a bylo možné opravdu poukázat na změny, ke kterým při filtraci dochází. Časová rotace na laboratorní práce byla 4 vyučovací hodiny, tedy žáci měli dostatečný časový prostor k tomu, aby mohli vyzkoušet řadu filtrací, využít množství vzorků a
Jejich fantazii a způsobu zpracování se meze rozhodně nekladly. Důraz byl během natáčení kladen především na detail, tedy muselo být dobře pozorovatelné, co bylo vstupem, co bylo výsledným produktem, tak aby divák měl představu, jako by byl součástí této laboratorní hodiny, co vlastně nastalo během určitých dějů. V laboratoři také byla provedena jednoduchá ukázka usazování částic. K této ukázce bylo využito jemně rozetřeného uhlí, které bylo vpraveno do odměrného válce s vodou o známé výšce vodního sloupce. Po důkladném protřepání žáci sledovali v stanovených časových intervalech, k jakým změnám dochází, jak se postupně usazují drobné částečky uhlí, sledovali také, jaká výška vodního sloupce již je téměř čirá. My se můžeme podívat po určitém čase, jak vypadal výsledek. Další způsob oddělování je pomocí dělící nálevky, zvláště na videozáznamu je hezky patrné, jak dochází k oddělení fází, kde právě vidíme olej a obarvenou vodu a přichází oddělení jedné fáze od druhé. No a už nezbývá, než se podívat na ukázku jedné z žákovských prací. Zdůrazňujeme, že práce je původní autorský materiál, do kterého nebylo zasahováno, tedy byly zde ponechány případné věcné, technické či jazykové chyby.